Posloucháte dopolední radiožurnál. Pro dnešní rozhovor jsme si zajeli na Vysočinu. Jsme v útulné vesnické hospodě a proti mě u stolu sedí Martin Mejstřík. Děkuji, že jste přišel. Pěkný den. Dobrý den. Martine, já jsem přemýšlela, protože u spousty mých hostů je snadné identifikovat slovy hudebník, instalatér, vědec, umělec, a já vlastně vůbec nevím, co mám přiřadit k vám. Jsem Martin Mejstřík. Ale vždycky je dobré toho člověka nějak představit ještě tím, co dělá, tak kdybych měla říct vlastně, kým se cítíte být teď? No, už se někdo o to pokoušel teď v poslední době. A dospěli jsme k tomu, že se zabývám psaním a chovem koní. Tak asi. Takže spisovatel a chovatel koní. No, nebo spisovatel, novinář, možná publicista, něco takový. Muž, který 18. listopadu 1989 vyhlásil na Václavském náměstí zahájení společné stávky studentů a herců, sedí tady teď se mnou u stolu. Řekl jste doma, co jdete toho 18. listopadu na ten Václavák dělat? No, to jsem fakt neřekl. Ne, já jsem se snažil rodiče chránit sám před sebou. Oni samozřejmě jako vyzvídali, co v té Praze dělám, že už několik let, protože... No, ale ono to vzniklo tak, že mě z jedné vysoké školy vyhodili vlastně, že já jsem studoval původně pedagogickou fakultu. A v půlce mě komunisti vyhodili, protože pochopili, že nebudu přednášet, učit děti v duchu marxismu, leninismu. A tak samozřejmě rodiče, kteří nás měli 5 dětí, že jo, tak to byl docela zápřah. Tak už jenom z toho důvodu, že se mi nechtěl zneklidňovat potom na té divadelní fakultě, že zase zlobím ty komunisty, tak se mi radši nic neříkal. No. Takže v podstatě oni se to dozvěděli, až když začala vysílat Česká televize, což bylo asi koncem prvního týdne stávky. Toho 18. listopadu, když tam stojíte a máte před sebou ty masy, jaké to je? Dokážete si vyvolat ten pocit? Na to se ptají skoro všichni novináři. No. Protože jsme to nikdy nedělali. Já nevím, každý to prožívá nějak. Někdo z toho je nadšený, někdo na tom ulítává vlastně a stane se mu to třeba drogou. Že? Já když jsem vystudoval tu divadelní fakultu, vlastně herci na tom taky dost frčí. Asi. Tak to v sobě nemám. Já jako nemám strach z lidí, nemám strach z toho davu, ale na druhou stranu mě to nějak to nevyhledávám. Jo, takže já spíš, když jsem nad těmi lidmi stál, tak já jsem v té době měl obrovský pocit zodpovědnosti a strach o ty lidi. Že? Si pamatuju, na ty letní já jsem neměl žádnou euforii. A vlastně celou revoluci jsem neměl žádnou euforii. Záviděl jsem to trošku lidem. Já jsem vzadu pořád měl ten pocit, aby se to nevrátilo, že aby někde tam spoza Hradčan jako opravdu nepřiletěly ty migy nad tu Letnou, že, a spíš jsem jako už se snažil představit tu situaci, co by se stalo kdyby. Že. Takže tohle jsem tam měl. Já budu citovat z nějakého vašeho staršího článku. S obrovskou radostí vzpomínám na dobu před 17. listopadem. Před rokem 89 jsme byli svobodní a na koni. To je velmi zvláštní tvrzení, protože dějiny jsou interpretovány nějak a datum naší svobody pro mnohé lidi začíná 17. listopadem 1989. No. Vysvětlete to. Kde jste to vytáhla? To jsem řekl. No, řekl jste to, ale konec konců tady máme na stole Martin Mejstřík, deník, řekněte jim, že sametová. A to je hodně o tom, ne? To je o tom, no. Já nemohu říct, že se cítím méně svobodný než tenkrát, to je blbost samozřejmě, ale pravda je, že jsem si tehdy uvědomil, někdy možná na té pedagogické fakultě, že člověk, že ta svoboda je vnitřním nějakým rozpoložením toho člověka, že člověk může zůstat svobodným i ve vězení v podstatě. A to je to, co každou diktaturu zneklidňuje, že? Že vás můžou zabít, ale neseberou vám tu svobodu. Že? Myslíte tu landnovskou duši tuláka po hvězdách? No, třeba. Jo, mimochodem, London jako byl jeden z těch spisovatelů, který
mě hodně formoval. No, ale já bych potřebovala hlubší vysvětlení, protože teď, když tohle řeknete, tak si někdo řekne, co? Svoboda před rokem 89. Dokážete tam vlastně definovat to, co jste zažívali, to podhoubí, nebo to vlastně, co na tom bylo tak euforického? Že tam byla ta radost. No, to bylo vlastně, jo, to bylo zajímavé. No. Já když o tom přemýšlím, o té revoluci, protože na to se jako často ptají lidé, co jsem prožíval, že jo, a já už jsem řekl, že vlastně nic moc, že to byla jako jenom obrovská únava a ten pocit té zodpovědnosti. Ale takže vlastně poslední pocit té radosti byl na Vyšehradě, když jsme jako z toho Albertova, že jo, se vydali na Vyšehrad a tam taková ta euforie z toho, že nás je tolik, že jo, teď jsme byli mladí, že jo, tolik mladých děcek a ten dav, že jo, ty studenti byli hrozně pozitivně naladění, že jo, tam to bylo až neskutečné, nevím. Vlastně nám to vydrželo po celou tu revoluci, že jo, taková ta gandhiovský pocit toho nenásilí, té nenásilné revoluce, toho pozitivního, ta cesta někam. Nevěděli jsme kam, že na tom Vyšehradě tam byl takový jako okamžik, kdy jsme dospívali tu hymnu. Lidi tam pokládali ty svíčky a najednou jako v divadle se tomu říká štronzo, že? Takový prostě najednou to všechno stichlo, ten dav tisíci hlaví. A myslím si, že všichni jsme cítili, že končí ta doba bez časí, že, o které psal Václav Havel, že prostě jsme ty dějiny rozhýbali. Jako nikdo z nás nevěděl, jako, že, co se děje, co se stane. Jako. Ale věděli jsme, že něco končí a že to bude krásný, to, co je před náma. Takže to byl ten náboj v těch lidech. Že. S tím jsme došli na tu národní a ty dokumenty, které teďka asi půjdou v televizi všude možně, tak to ilustrují. Že? My jsme jako pevně věřili, že ty kordony se rozestoupí prostě a že nás pustí k tomu svatému Václavu. No, takže to byla ta naděje, to byla ta svoboda v nás a to já jsem prožíval opravdu v těch koncem těch 80. let. Když jsme s těmi spolužáky z Akademie muzických umění a nejenom s nimi, že, s těmi přáteli z jiných fakult, jsme zahájili, říkali jsme tomu dialog, že ono už jenom to slovo dialog koncem té normalizace vlastně bylo velmi nezvyklé, protože komunisti s nikým žádný dialog nevedli. Že. Nikdy. A najednou se tvářili, že ano. Takže my jsme se o ten dialog pokoušeli a věděli jsme, že je máme na lopatě. Mm. Že prostě jenom to, že ten dialog, alespoň formálně, díky Gorbačovi a teda, museli připustit, takže to je jejich konec. To říká Martin Mejstřík, muž, který 18. listopadu vyhlásil na Václavském náměstí zahájení společné stávky studentů a herců. Martine, vy jste řekl, že jste měli pocit, že jste vlastně pootočili to kolo těch dějin. Samozřejmě existuje i spousta tvrzení, která říkají, že kolo dějin bylo pootočeno daleko předtím a ta rozhodnutí byla učiněna na jiných místech a někde jinde a někým jiným. Já vás poupravím. Ten Vyšehrad úplně zapomeňte na to, co jste teďka řekla. To nebylo o nějakém otáčení kolem dějin, že jo, to je takový jako divný obraz, ale že jsme rozhýbali ty dějiny, jo. To nebylo o žádném kole, ale prostě, že ten stav toho bezčasí, kdy ten opravdu čas se zastavil, že jo, v Československu, takže najednou zase začal plynout, že jo. To je úplně jiný pocit, že, než když řeknete, že někdo hýbe dějinami a kolem dějin. Rozumím, no, a zkusme se vrátit k té otázce. No, k tomu vlastně, jestli ta rozhodnutí byla učiněna dopředu, anebo ne? Určitě byla.
Určitě byla. To my jsme věděli už, že my jsme toho využívali, že ta situace byla úplně jiná než v roce 68, kdy nás okupovali, že armády Varšavského paktu. Takže my jsme jako té situace využívali, věděli jsme, že ten Gorbačov s Reaganem prostě něco upekli, že pravděpodobně ta éra studené války končí a tak jestli někdo jako pootočil kolem dějin, tak to byli oni někde na té Maltě nebo kde. A my jsme byli jenom takový mravenčkové, který se snažili toho využít a zbavit se. Ono se říká, že ten komunismus byl hloupý. No byl hloupý samozřejmě, ale byla to diktatura. Že? Takže nejenom hloupého režimu, ale režimu, který zabíjel do poslední chvíle lidi. Že? Kdy vám došlo, že jste měli možná trošku naivní představy v té době před listopadové a možná i krátce po listopadové? No, naše naivita, ale ono to zase to... Úplně se mi to nelíbí. Jo? To slovo. To slovo. Prostě my jsme nebyli naivní. Určitě ne. Akorát jsme pracovali s informacemi, které jsme měli, a takže jestli nás něco trochu zaskočilo, nebo budu mluvit o sobě teď radši, nevím, jak to prožívali ostatní, ale tak bylo to, že jsme toužili po svobodě a po demokracii a nic moc jsme o ní nevěděli. Že? Jo, takže měli jsme nějaké představy. Já si pamatuju, vidíte, to je další obraz, no, možná z týletní. Ukažte mi ho. Obrovského prostoru. Jako, jo, jako zasněžená pláň, čistá pláň, bílý sníh, prostě, prostě úplně taková jako neposkrněná země, čistá, do které jako my vcházíme. Jo. Nepopsaná, že jo. Žádný stopy, ještě nic. Takže my jsme do ní vstoupili, do té země, a měli jsme nějaké představy a ty se možná trochu lišily od toho, co nakonec ta demokracie a svoboda v reálu znamená. Ale nebyla to naivita, prostě byla to neskušenost po 41 letech nebo 50 letech totalit. Jo. Takže jste si asi úplně nedokázal představit svět, který se díky tomu, co vy jste otevřeli, rozvine, dejme tomu, v následujících 20-30 letech. To asi nikdo z nás. To asi nikdo z nás. To myslím, to byla, já říkám, že život je obrovské dobrodružství, to... ani Václav Havel, ani Gorbačov, ani Reagan, prostě to že jo, když jsme lidstvo, že jo, co člověk to stvoření, že jo, autentické. A co se bude dít po tom roce 90, tak si to jako člověk může nějak jako představit, mít nějakou vizi, ale ono se to všecko může ubírat někudy jinudy, což se teda taky stalo. Protože hold... Mejstřík může mít nějaký představy, ale bylo následy 15 milionů. Že? Martin Mejstřík je dnes hostem Radiožurnálu. Lépe řečeno, mluvíme s ním v jedné hospodě na Vysočině. Za okny je sichravý listopadový den. A v 18. listopadu 89 vyhlásil tento muž na Václavském náměstí zahájení společné stávky studentů a herců. Skočíme o 10 let později. Vy jste společně s Vlastimilem Ješkem a dalšími potom stál u zrodu iniciativy Děkujeme, odejděte. Nebyla to úplně první iniciativa, kterou jste vlastně po 17. listopadu 89 spolu s jinými publikoval. Mělo tohle potom za následek váš vstup do politiky? Určitě, no. To vlastně... Nejsilnější moment. Dá se říct, že vás k tomu někdo vyprovokoval, ponoukl, nebo vám jenom došlo, že prostě musíte to jít zkusit? To byl zase ten pocit té zodpovědnosti. Že? Děkujeme, odejděte, to byl takový kavárenský text. Ano, že? No, ty kavárny mě nějak pro nás sledují. A ten text v podstatě sepsal Igor Chaun, že? A byla to reakce na nějaký náš pocit, že 10 let poté. My jsme ten první manifest, že ten vznikl v roce 90 na podzimu, že ukradená revoluce, prostě měli jsme pocit, že to jde někudy jinudy, než jsme si představovali, a po těch 10 letech, že se to zmnohonásobilo, ten pocit. Takže jsme to jenom hodili na papír a netušet, co to vyvolá mezi lidmi. Že? Zaskočilo nás to naprosto nepřipravené. Velká očekávání, že blaničtí rytíři tady spasí
české země a zbaví nás lidí, kteří se nám nelíbili. No, on byl zamířený proti Klausovi, že, a Zemanovi. Ten manifest, ani jsme je jmenovali. No a oni zareagovali tak, jak zareagovali, a je prav, že se nebudou bavit s ulicí. Že? To je ta slavná věta. To je ta slavná věta, kterou opakuju do teďka, že? Tady ti pánové. Nebudou se bavit s tou ulicí, která je vynesla tam, až tam, kde sedí. Nebo seděli. A já jsem tu Klausovu rukavici nakonec zvedl. Řekl jsem si, dobře, tak tu revoluci zkusím dokončit. No. Když se dneska díváte na kluky v úvozovkách z milionu chvilek pro demokracii, vidíte sám sebe? Zvednou tu rukavici? No, to záleží na nich, že jo. Ta ulice je dobrá, je to jako úžasný nástroj samozřejmě, který nám demokracie dává do ruky. Moc nám toho nezbývá v tom mezidobí, že jo, mezi volbami, když se nám něco nelíbí, a ti naši politici jsou hodně okoralí, musím říct, jo, takže ani novináři jako v podstatě si lámou zuby na nich. Nic moc je z toho klidu jako nezvedne. A trvá to už 30 let, takže ta ulice je takový jako nástroj, jeden z posledních, který máme, ale samozřejmě tímto oni mají čas, no, ti politici. Takže já si myslím, že tam chybí ještě jedna věc, nebo jeden instrument, kterýho já bych využil, a to je opravdu jako přímý kontakt s těmi politiky, že jo. Oni mají své kanceláře, mají své rozpočty, mají své sekretářky nebo asistentky. A na ty demonstrace se dívají někde z obyváku, jako v televizi, že? Ale oni jsou našimi služebníky, že? Takže jde o to, aby jsme ty služebníky navštívili a prostě řekli jim, co se nám nelíbí, a prostě nutili je opravdu jako k tomu, aby to měnili reálně v té politice a v tom parlamentu. Takže já si myslím, že by měl ještě následovat druhý krok, a to opravdu vypravit se za nimi do těch jejich kanceláří a tam je nutit k tomu, nebo ať se k tomu vyjádří, že jo? K tomu, co chci. Proč to nejde, nebo proč zrovna já to nemůžu udělat, že jo? To by mě nějak docela bavilo, jako je poslouchat, no. Martine, já jsem četla spoustu, nebo ne spoustu, ale vy jste za stolik rozhovorů nedal za poslední dobu. A přišli mi, že jsou, nechci použít slovo zahořklé, ale rozhodně to nebylo nic jednoduchého. A teď slyším ve vašem hlase smíření a daleko větší laskavost nebo schovývavost. Stalo se něco? Třeba od posledního rozhovoru, který jste vedl s Igorem Chaunem pro Reflex v roce před 2 lety. No, to mi ani nepřipomínejte. Ne, já jsem čekala úplně jiného majstříka, teď tady sedím, no, a jsem překvapena. Protože jste nečetla celý ten rozhovor, že v Reflexu publikoval jenom část, a to menší část toho rozhovoru, a vyzobali si jenom věci, které samozřejmě nějak jako se jim hodili. Cenzurovali vás? No určitě, kdyby ne, tak to pustí celý, že jo, ten rozhovor, on opravdu je minimálně dvojnásobný rozsah, takže já nemám pocit, že bych se nějak změnil, ale nemám ten pocit. No spíš si myslím, že ty rozhovory přesně, no, tak ten redaktor si to leckdy poupraví tak, aby se mu to hodilo, že jo, do jeho představy o mejstříkovi. Posloucháte Dopolední radiožurnál. S Martinem Mejstříkem rozprávíme v útulné hospodě na Vysočině, nedaleko od místa jeho působiště a bydliště. Skončili jsme u politiky. Otevřel jste dveře do politiky. Co jste uviděl? A kde je? No, já myslím, že vy jste, když jsem to počítala, tak to bylo 10 let, co jste aktivně působil v politice, bylo to završeno v Senátu, tak když byste mi měl jako člověku, který v tom nikdy nejel a v žádné lavici neseděl, říct, co tam uvidím nebo na co se mám připravit, tak co byste mi řekl s ohledem na to, co máte ne, za sebou? Já zase nechci říct, jo, byl jsem tam, to je pravda, komunální politika 10 let plus Senát. No.
Nechci říct, že to bylo ošklivé. No prostě ono to ošklivé, nebo ještě jednou. ten pohled jako není nic moc zblízka. Aspoň pro člověka, který, jak potom mě onálepkovali v parlamentu, že mejstřík je neobchodovatelný, že? Tak pro člověka, který je neobchodovatelný a pustí se do politiky, tak to, co vidí, tak moc hezké není. Ale nemusí to tak být, že? Ta politika u nás prostě bohužel vypadá, jak vypadá. A já jsem dospěl k tomu a myslím, že se nepletu, že prostě to je dané tím, že se pokoušíme uplést bič z toho, co tady máme, a nic moc kvalitního to není, že ty elity vymlátili Němci, potom komunisti, elitu toho národa, a tohle jsou důsledky, že to, co tady vidíme v té politice. Takže nemusí to tak vypadat, ale nemusí to tak vypadat tak ošklivě, jak to vypadá, ale asi to chvíli potrvá ještě, než ty elity dorostou, než dorostou lidi, kteří dokážou rozlišovat špinavé a čisté peníze, než dorostou lidi, kteří si uvědomí, že komunismus opravdu je zlo, se kterým jsme se nevypořádali, a to zlo tady pořád prorůstá, že? My jsme ho neutli, my jsme neusekli ty sani, ty hlavy. Takže nám tady ten drak pořád prostě škodí, že? Řekněte mi, co je to neobchodovatelný, protože spousta lidí si tohle slovo dokáže interpretovat po svém, ve smyslu lobbysté, úplatky, anebo si někdo říká, neobchodovatelný člověk může být i člověk, který není schopen jakéhokoliv kompromisu. No, to je další mejstříková nálepka, že? To nevím, ale definujte mi, jako co je to neobchodovatelný. Ne, to myslel jsem tím tu první variantu, že prostě jste nepoužitelný v těch kšeftech jejich, že jo, něco za něco. Jako. Což jako samozřejmě není to, že člověk jako nedokáže dělat kompromisy. To není o kompromisech, to je o tom, že prostě si vás nekoupí. Že? A ta politika prostě tak, jak se dělala za mě. Já tam už teďka nejsem nějaký rok, že jo, tak možná to je lepší, nebo mám takový pocit, že se to jako mírně zlepšuje. Tak na tom byla založená, že jo, ten mafiánský kapitalismus, prostě ty mafie. Já jsem to sledoval fakt hodně zblízka. A i proto vlastně vznikl ten manifest už 10 let po převratu, že jo, děkujeme, odejděte, aby ty dva pánové odešli, protože oni tady položili základ toho mafiánského kapitalismu, který prorost nejenom do politiky, že, ale i do policie, do justice. A jak ta demokracie má vypadat, když nefunguje justice, že, právo, spravedlnost, jako nedovoláte se, že, mnohdy ještě ani teď. Moje poslední akce v Senátu, o které tehdy z nějakých důvodů nikdo nepsal, že, prostě mejstříka se snažili odříznout. A tak se týkala právě stavu justice, že? Když jsem zjistil, že nevím, 20 let nebo kolik to bylo, poté máme na soudech, a to ještě na těch vyšších instancích, na těch odvolacích instancích bylo 30% komunistů. O nich jste se v podstatě nemohla dozvědět, co dělali před převratem, takzvaná jako profesní a politická minulost soudců byla neveřejná informace. Takže vy jste se soudila o majetek, který vám sebrali komunisti, jako soudil to komunista nějaký, a neměla jste šanci to zjistit. Že? A nemohla jste navrhnout prostě podjatost toho soudce, protože to bylo tajné, ta informace. To obhajoval Pospíšil, že ministr spravedlnosti za ODS, tady ten stav. A trvalo další 2 roky, než to ústavní soud zrušil. Tady ten prostě... To by opravdu v roce 90 jako nás nenapadlo, že dojdeme takhle jako daleko, jo, s tím nevyrovnáním se a s tou nechutí se vyrovnat s tou minulostí. Komu to jako nahrávalo do karet? Nám ne, že jo? Pojďme v návaznosti na to, o čem jste mluvil, se podívat na těch 30 let zpátky. Řekněte mi, kde jsou ty vyhybky, kde jsme se podle vás vydali špatným směrem? Hned v roce 90. Nám to nedošlo. Jo. Já veřejně říkám to mnoho let, sametová revoluce nebyla naše revoluce, studentská revoluce. V momentě, kdy tam
a přišel s tím Michal Kocáb, že, s tou nálepkou Sametova, kdy tomu jako oni začali říkat Sametova, teď myslím Občanské fórum, tak jsem jako věděl, že to bere kurz, který jako, že to bere faleš ta revoluce, že prostě je to revoluce, nebo to není revoluce. Že? Pardon, a slovo Sametová vám vadilo, protože jste viděli zblízka, jak policajti kopou někoho do ledvin? No určitě, že tak to jako fakt nebyl žádný Samet, jo, když máte, já nevím, bylo tam 600 zraněných lidí, že, z toho 40 jako doživotně, tak prostě že, fraktury lebky, jako rozkopaná páteř, že, obratle zlomený krční, rozkopaný ledviny, genitálie, tak že, to jsou lidi, kteří si to nesou celý život, že, to nebyl žádný Samet. Ale není to jenom o tom, že my jsme prostě naprosto si byli jistý, o tom nikdo nepřemýšlel, že to může být jinak. A teď mluvím o těch studentských lídrech, myslím si, že s tom se shodneme, že až tu revoluci, jestli vyhrajeme, tak kdyby se to podařilo, takže automaticky ty komunisti budou, někteří z nich zamříže, že jo. Doteďka vlastně bychom měli jako stávkovat, protože ten poslední bod těch studentských požadavků, to, že se prošetří ten zásah a to, že někdo bude odsouzen za ten masakr, se v podstatě nestalo až na nějaký obětní beránky. Že? Štěpánik, to je výsměch, že jo? Prostě toho si zvolili, protože se strapnil jako v ČKD, no tak si řekli, dobře, toho jako obětujeme. No, takže prostě byli si naprosto jistí, že komunisti budou postaveni mimo zákon, a dokonce jsme měli takovou představu, jakože komunismus bude odsouzen mezinárodně nějakým tribunálem, jako byl norimberský, že, který odsoudil nacismus, takže proběhne něco takového i s komunisty, což se nestalo. A to vypadá, že jste s tím vlastně nakonec zůstal úplně sám. No to si nemyslím, protože v tom senátu ta moje iniciativa, kterou potom podpořil i Jaromír Štětina, že, a pár dalších senátorů, tak měla šanci na úspěch, že. Jako zpočátku se smáli všichni, že máme jiné, to je klasický bolševický, že, argument, jako máme důležitější věci na řešení. Že, jako. A nakonec se ukázalo, že ne, že to je téma, které jako mezi lidmi rezonuje, tu petici, že, která nás podporovala, tu naši iniciativu, tak prostě to byly jako desítky tisíc lidí. A i v tom parlamentu jako kolem toho byly velké diskuse a škoda, že se to nepodařilo dotáhnout do konce. Musím říct si tedy, že to nebylo nakonec díky komunistům a sociálním demokratům, kteří tehdy měli většinu v poslanecké sněmovně, ale nakonec v tom posledním kole to podtrhla ODS. Že? Takže to pak člověk zůstane stát a říká si vlastně, co tady dělám. Že? Vypořádáme se někdy z minulostí? No, bez toho to nepůjde. Já si myslím, že jako máme-li zůstat lidmi, těmi jako svobodnými lidmi, tím božím stvořením, že jo, tím, že Bůh nás, já jsem věřící člověk, že jo, Bůh nás stvořil jako svobodné bytosti. A máme-li zůstat lidmi, rovná se svobodnými bytostmi, že jo. A svoboda rovná není jenom to, že si člověk může dělat, co chce, ale je to velmi svázané úzce se zodpovědností, tak se s tím zlem musíme vyrovnat. Že? Jinak se tady budeme plácat do nekonečna. Uběhlo vám těch 30 let od revoluce rychle nebo pomalu? No, já se jenom ohlížím po svém nocování na vysoké škole a říkám si, to je jako, není to tak dávno. No, je to jako když vlastně rychle, no, jako když člověk fakt mávnete proutkem, tak najednou je 30 let pryč. Ale ta doba jako nebyla promarněná, že jo. Stalo se spousta věcí. Možná, jestli jsme v něčem byli naivní, tak v té představě, že ten západ doženeme, já nevím, moje představa byla fakt za 5, za 7 let, jako jsme tam, kde jsou Francouzi nebo Němci.
tak v tom jako ta naivita byla. Ale po té cestě 30 leté, tak jsme si osáhli ten terén, že jo? Zjistili jsme, jako kudy cesta nevede, kudy se kterými lidmi jako nemá nebo jít nebo nechci putovat. A se kterými ano, že jo. Tak že bylo to 50 let totalit. Chvíli to potrvá, no, než dojdeme do té svobodné země. Já jsem se snažila dát si dohromady vaše curriculum vitae. A zjistila jsem, že pro spoustu lidí z moderního světa, který se žene velmi rychle kupředu, byste byl poměrně neúspěšným člověkem, který vlastně působil v politice a pak místo, aby měl nějaké dobré teplé místo, tak spadl až kdo ví kam, vystřídal bezmála 20 zaměstnání a teď je uklizen v nějakém statku na Vysočině, chová koně a kdo ví, co tam dělá. Řekněte mi, jaké je vaše kritérium úspěchu a vlastně možná ještě spíš svobody? No právě to, že zůstanete svobodný. Že? To je moje kritérium. Asi kdybych byl jiný a nějak se k tomu životu stavěl jinak více pragmaticky, nebo jak říkají někteří, že politici realisticky, tak asi jsem někde jinde. Ale pro mě ta vnitřní svoboda je hodně důležitá, takže já jako tam nechci s těma vlkama vít. Že? Já jsem jako neměl žádnou trafiku, když jsem odešel ze Senátu, tak prostě byla doba, kdy jsem byl i na tom pracáku. Že? Tak jsem si to pěkně obšláp ze spoda a jako myslím si, že těm lidem rozumím daleko víc, než... než ti, kteří nás mají reprezentovat. A je to takový obrázek té naší společnosti, že, který jako není úplně pěkný občas. Když jsem z toho senátu se vrátil takzvaně na zem, tak v té vesnici, kde bydlím, tak mě v hospodě trochu nadsázky, ale ono jako... Tak mě říkali, ty jsi byl hovnopolitik, ty jsi nic nenahrabal. Tak, takhle to tady máme. Jo. No mě by právě zajímalo, kdybych se dívala na to třeba týden, jak tady žijete na Vysočině, tak co bych tak viděla? Co děláte? Co dělá? No, kdybych se dívala na mejstříka, jak ráno vstane, tak co bych celý den viděla, co dělá? No ještě tady k té vaší otázce, ono to s tím teda souvisí. Já jsem na to odpovídal svému spolužákovi Igorovi Chaunovi, který mám pořád pocit, že nevím, podobný jako vy. Mě tady podsouváte, že jsem... Já vám nic nepodsouvám, já se jenom ptám. Že to tak vypadá jako, že neúspěšný. Ale všimněte si, já jsem vám to nepodsouval. Já jsem řekla, že z pohledu některých lidí tohle vypadá jako neúspěch. Pro mě to, že někdo chce žít v přírodě, neúspěch rozhodně není. Jasně. Tak to měřítko úspěchu zase, že co to je, tak je dobré si uvědomit, že politika je řemeslo, že může být dobrý politik a špatný politik. Já jsem třeba s tím rozpočtem, co jsme měli, že jo, tak já jsem jako sotva vycházel, protože jsem toho dělal tolik, že ty senátní peníze, které nám stát jako dává k naší službě lidem, tak mě nestačily, že jo. A půjčoval jsem si od kolegů, který prostě ten senát měli jako takovou prostě nějakou přidruženou výrobu k iniciativám jiným, takže já jsem čerpal jako peníze od nich, jim zbývaly, že? Takže to řemeslo můžete dělat dobře, nebo na to kašlat stejně, jako můžete být dobrý sedlák, nebo dobrý pekař, nebo dobrý co já vím, automechanik, anebo špatný automechanik. Že? A, tak to je první kritérium, to není nic jako, já když jsem se dostal do toho senátu a lidi mě začali oslovovat jako pane senátore, mě to vadilo, jako jo, musel jsem se na to zvykat, protože ale možná to bylo proto, že k vám začínají schlížet ti lidé s takovou jako devotností. Jako, víte co? Vím. No, a tak
Mě to vadilo. Já jsem byl ten pekař. Jako já jsem se necítil jako nic víc. No a s tím souvisí, se dostávám k odpovědi na tu vaši otázku. Jako není nic víc a nic míň být tím dobrým pekařem, než být senátorem nebo prezidentem. Že? Takže takhle já to mám postavený. Jo. Já si strašně vážím lidí, kteří prostě jsou dobrým pekařem nebo truhlářem, a mně stačilo, když jsem v Praze vybojoval jako pár stromů, který se tam zasadili v době, kdy se kácelo. Že? A to mě úplně stačí k životu třeba. Hmm. Nebo k té spokojenosti. Ještě se vraťme na ten statek. My sedíme kousek od něj, ale nejsme tam. No, nejste. Já bych chtěla vidět, co tam prostě celý den děláte. No a ten statek, to je taky takový vlastně obraz, že jo, nádherný. To je statek, já vím, že to je bývalé JZD, ale jenom řekněte mi, co no, tam od rána do večera děláte. Snažím se ten statek prostě zachránit, že jo, snažím se o to, aby nezanikl, že jo. Snažím se tam napravit těch 40 let té v úvozovkách péče o tenhle statek, který kdysi kdosi budoval, že jo, staletí. A pak to spadlo do rukou komunistům, který nakonec zjistili, že bude jednodušší, když ho srovnají se zemí, než aby ho jako opravili. A do toho přišla revoluce, takže to nestihli. A tak já se tam na tom statku snažím napravit to, co oni napáchali. Že? A jde to pomalu prostě, ale jde. A myslím si, že bude jedním z nejhezčích v té vesnici jednou. Tak to tam dělám. No. Poslední moje otázka. 30 let od revoluce uplynulo. Sedím tady s jedním ze studentských vůdců. Promiňte mi to zjednodušení. Čemu nebo v co dneska věříte? Věřím. No, to je jako podstatné. A tak u mě to je spojené s tou vírou křesťanskou, že, ke které nějak jsem dospěl někdy už na gymnáziu a je jako hodně pro mě podstatná. Je to prostě, to je tisíce a tisíce let moudrosti, co v té knížce je. Já jsem se nedávno díval na svoji knihovnu a říkal jsem si, já mám takových knih, já to všechno vyhážu. Máte pocit, že by vám stačila jedna? Že by mě stačila ta jedna, protože ani na ní nemám čas. Ale takže to je víra a to je vlastně to, co nás od těch komunistů odlišuje. Že? Oni v podstatě, někteří z nich, že jo, křesťanský komunismus, to je takový jako protimluv, ale jako občas se s tím operuje. Jako jo. A oni jako by chtěli tady budovat ten ráj na zemi. Že jo. Když pominu všechny ty jejich revoluce a koncentráky a gulagy a prostě ten teror, který prostě má na svědomí víc lidských nebo víc neštěstí, než měly obě světové války. Když tohle pominu a jenom se budu dívat na to, co chtěli, na tu myšlenku, jakože té spravedlivé společnosti a toho ráje na zemi, tak tam jako se to možná dotýká toho Božího království, ale je tam jeden obrovský rozdíl. Oni tam nemají toho Boha, že? Oni tam nemají to transcendentno, oni tam nemají tu víru v to, že nebo to přesvědčení, že my jsme součástí vesmíru, že my jsme jenom ty, my nejsme nic víc než ten strom nebo tráva, že jsme součástí toho Božího stvoření. A můžeme být krásnou součástí a nebo součástí, za kterou se člověk musí stydět. A tohle je podstatný si uvědomit, jo, že ta svoboda, znova se vrátím k té zodpovědnosti, nám Bůh nebo vesmír nebo kdo nám dal do rukou planetu Zemi. Ten domov se hodně nám otevřel tím, že padla železná opona, že? Ten prostor se zvětšil, ale najednou zjišťujeme, že ten svět je hrozně malý. A že ta planeta Země, nebo ještě jinak,
Já jsem hrdým Čechem, já jsem, aby jsme byli hrdí. Ale člověk tím prostorem si uvědomí najednou, že už ten domov vlastně, že to není jenom Česká republika, ale že to je opravdu planeta Země. Že to, co se stane tady, tak prostě se v nějaké jiné formě může objevit, nevím, na Filipínách nebo v Jižní Americe. A je to nádherný úkol se o tu planetu starat. Je to jako když ten sedlák zdědil grunt, že po svém tátovi a dědovi. A staří hospodáři se snažili, aby ten statek předali v lepším stavu svým dětem, než ho přebrali. Že? A to je před námi, to je nádherný úkol, že předat tu planetu nebo tu zemi, naši, tu Českou republiku, v lepším stavu, než jsme ji přebrali. To nemůžou udělat lidi, kteří volejí knedlo, zelo, vepřo. To musí měnit ten svět k lepšímu. Musí lidi, kteří mají vizi, kteří mají víru. Tak to vám všem přeju. Mějte víru. Martin Vejstřík byl dneska hostem Radiožurnálu. Rozmluvili jsme na Vysočině. Děkuju, že jste si na nás udělal čas, Martine. Ať se vám daří. Díky za pozvání. Ať se nám všem daří. Děkuju. Líp bych to neřekla. Hezký den i vám.